Senioři, kteří dosáhli kulatého a půlkulatého jubilea, jsou v Malých Hošticích každoročně zváni na společnou oslavu. Naše zastupitelstvo se rozhodlo, že budeme pořádat jaksi oslavy jubilantů společně a dohromady, a to je právě ten dnešní den. To už vlastně se stává tradicí, protože už máme po čtvrté tady tuhletu akci. Dneska jich asi bude 43 a v Pustých Jakarticích, kde je naše vlastně osada Pusté Jakartice, která patří k Malým Hošticím, tam jsme se dohodli, že tam jim budeme dávat balíčky. V kulturní místnosti byly připraveny stoly k posezení se slavnostními dekoracemi. Jedná se vlastně o oslavu jubilantů, kteří dosáhnou věku 70, 75, 80, 85, 90 a nad 90 už potom všichni občané, kteří se samozřejmě dožijí. Obec pro své seniory připravila dárkové balíčky a odpolední oslavu. Ta byla zahájena gratulací z úst starostky obce a tanečním i hudebním vystoupením hoštických dětí. My jsme rádi, že můžeme udělat tuto společnou oslavu. Máme pro ně připravené krátké vystoupení dětí základních škol. O zpříjemnění celé oslavy se postaral oblíbený hudebník. Pak nám tady k tanci jak poslechu bude hrát pan magistr Pepa Melecký se synem, tak si myslím, že zábava bude rozhodně fajn. Oslavenci byli pohoštěni dobrým jídlem a pitím a všeho měli do sytosti. Já bych všem těm oslavencům popřála, aby se už stýkali jenom s lidmi, které mají rádi, aby se objímali se svými blízkými, pokoru, laskavost, to, co všechno už za celý ten život zažili, aby předávali dál, a k tomu budou potřebovat pevné zdraví, štěstí, radost a lásku nejbližších. Z Malých Hoštic Lenka Racko.